Já tady mám tu fotku Esena. A ty piče. A babka šla... Já to neřeknu. Prostě babka šla... Já nemůžu. Já nemůžu. Fuj. Prostě, babka přišla do pokoje. Já nemůžu prostě. Prostě, babka přišla do pokoje a teďka viděla tu fotku Esena a co to je za uchylák? Já nemůžu prostě. Co to je za koho? Babka vede do pokoje a já tady mám tu fotku Esena a ona. Co to je za uchylák? Já prostě nemůžu. Ty pičo, ty se neřekla. Prostě babka vede do pokoje. Co to je za uchyláka?